Hledá se žena, mladá slečna, kdekoliv ona může být. Hledá se žena nebezpečná, jsem Sherlock Holmes a Billy the Kid. Hledá se žena dobrá... Nejdřív hoď dolů kreditku na chlebíčky a na zákusky, teprve potom se můžeš smát. Přes smyčku, dáme tam smyčku na ten strom a... Kreditku odevzdej. Tak to začíná, tady to končí. Já jsem chtěl, jste nás rozuměl, jste na základnu 19.04, jste to příjem. Tak oni tu možná nejsou.